Zjistil jsem, že neumím rovnice. A pak jako nebudeš asi potřebovat. Učitel vždycky říkala, že nebudeme mít po ruce kalkulačku, ale... No nic, jaký jste měli den? Co jste dneska dělali? Absolutně nic moc, stala jsem okolo 12. Plodný den? Jo, jako můj jo. One enemy remaining. Last player standing. Spike plant. Já jsem chtěla streamovat už od malička, já jsem vyrůstala samozřejmě, když začal Gogomen jako dávat videa takhle. Všechno jsem koukala na Misfits na CS samozřejmě. Ank?